tunel byl schovaný, tak ona si ho vytáhne, ne? A takhle s ním tady dovádí. Ona by mohla jít z vleku do cirkusu. My máme gumový tunel, to jinak není možný. Že Čili? Proběhnout ním umí, to je šikula. Ale lepší je to na něm. Jak v něm. To zvládáme i pít vodičku, že? No, my zvládneme všechno prostě. Ano, Mají, nelíbí se ti to, já to vím.